Zdravím vás, milí diváci, vzhledem k tomu, že máme sobotní večer, tak je tady jako obvykle další díl klubu Městského divadla. No a ani dnes nechybí náš skvělý pianista Tomáš Zadek. No a už zítra se s náma můžete vidět taky naživo, protože zítra v neděli 20. června si už náš klub Městského divadla Brno můžou naši diváci konečně poprvé užít naživo, a to pod vinou révou tady u nás na dvoraně Městského divadla. Ale ještě předtím si teda užijeme poslední dva hosty offline, pro vás teďka online. Tím prvním je herečka, zpěvačka Městského divadla Brno a moje milá kolegyně Martička Matějová. Já jsem ráda, že jsi přijala moje pozvání, tady ti trochu crknu. My máme asi, naši diváci vědí, že naše díly se předtáčí, takže můžu prozradit, že včera, tady se nabídně, včera proběhla premiéra na Biskupském dvoře, ano, Napoleona. Napoleon. Ty tam máš velkou hlavní roli, takže teďka posledních tvých 14 dní bylo určitě náročných na tom biskupáku. No, vlastně po té dlouhé době, co jsme nehráli, je to v celku náročné, protože na Biskupském dvoře jsme hlavně večer. Ano. A to mě jako matku dvou malých dětí úplně vyčerpává, ale myslím, že to jsme nějak zvládli a že se to snad divákům bude líbit. No a jak jsi užila neděli nebo sobotu vlastně, co máme dneska? Sobota, neděle. To je jedno, den po premiéře. Den po premiéře. Já jsem přijela domů asi o půl jedné v noci. Sama jsi odřídila? Sama jsem si odřídila a dala jsem si dvojku bílého vína a šla jsem na oslavu spát. A spala jsem asi do půl desáté, což u mě není úplně obvyklý, protože já vstávám v celku brzo. A naštěstí děti byly pryč s mým manželem, s Míšou, a vrátili se mi až po obědě. Takže jsi měla klid. Takže jsem měla ještě klídek trošku. Stihla jsi uvařit, nebo jste si někam zašli? Ale jo, stihla. Stihla jsem i nakoupit. Super, všecko proběhlo, ale teď se mi zase musela opustit, abych přijela tady za tebou. To je dobře, to jsem ráda. Samozřejmě dneska taky budeme hrát, takže to pokračuje ten koloběh. No ale musíme jít úplně na začátek, protože než jsi nastoupila do Městského divadla, tak jsi studovala herectví, tak ještě předtím taky pochází, že jsi hudební rodiny. Jsem se dozvěděla, že vlastně ty jsi obklopená lidma, kteří mají obrovský hudební talent. Sestra je pianistka, jestli se nepletu. Rodiče učí na hudební nástroje. Jak to, že se s tebe nestala nějaká, já nevím, harfistka třeba? Nebo? Nevím, já jsem asi byla strašně hyperaktivní dítě, nebo takový, jako moje sestra vydržela sedět u klavíru dlouhé hodiny, můj bratr je saxofonista zase. A já asi jsem nebyla natolik trpělivá, abych cvičila na nějaký nástroj. Já jsem teda hrála na klavír, já umím tak jako všechno teoreticky, jako na kytaru něco ti zahraju, na flétnu, jo, jsem tam fouknu na něco, jo, jako já jsem takový teoretik, ale já jsem potřebovala nějak jako aktivně něco dělat, takže mě rodiče přihlásili do dramaťáku, klasicky, a tam jsem teda ty odpoledne trávila skoro každý den. No ale... a teda kamarády mám do dneška. Z dramaťáku? Ano, ano. No, třeba teďka, jak jsme měli tu premiéru, tak jsem měla dlouho naplánovanou chatu s těma kamarádama, a už teda všichni mají děti, rodiny a tak. Ale nemohla jsem, tak jel Míša sám s mými kamarády. Já myslím, že všichni kamarádi to zrušili a přijeli na premiéru. Ne, ale to, ne, to bohužel. Tolik místa tam nemáme. Oni přijedou jindy. Ale říkala si, že jsi neměla moc trpělivosti jako na trénink, ale jako herečka musíš mít stejně trpělivost, že jo? Ono to... Jo, myslíš? Jo, tak asi... Každý to máme jinak. Jo, no tak asi jo, tak musíš se... Ale nemusíme trénovat 8 hodin denně, že? No, tak jasně, není to o nějaké technice prstové třeba, je to spíš o nějaké intuici, si myslím taky. Takže ty skrz ten dramaťák už věděla, že prostě toto je ta cesta, kterou jsi chtěla vydat, nebo asi třeba... jo. Hele, já když jsem se hlásila na konzervatoř, tak jako druhá potom možnost, kdyby konzervatoř nevyšla, bylo gymnázium. A já jsem se hrozně modlila, abych se tam nedostala. Jako na to gymnázium. Jasně. Tak ale bylo to jako s odřenýma ušima, protože já jsem se na konzervatoř dostala až na odvolání. Takže zaplať pánbu, snad to jako vyšlo, nebo jako vidět, vyšlo to. Že jsi vybrala dobře, jako snad jsem si cesta. Ježiš.
Snad jsem si vybrala dobře, no. Je tady smrndám, pardon, já jsem se to nevadí, to každopádně nevadí, ale tak já jsem taky studovala konzervatoř a pamatuju si, že když jsem chodila k paní učitelce na zpěv, tak jsem tam viděla takový velký rámeček, kde byl takový černobílá fotka, nějaká jazzmenka tam byla a pod tím bylo napsané Thank you for the music, Marta Prokopová. Já jsem si tehdy říkala... Nejsem to já na té fotce. Možná si, ale mně to přišlo jako taková nějaká Aretha Franklin nebo paní nic. Paní profesorka Zezulová? Ano, ano, ano. No, tak k té jsem chodila, ale já myslím, že jsem to byla já. Aha, protože mě to přišlo jako takový nějaký jazzový klub. Já myslím, jako když jsem odcházela. Ne, to je z nějakých těch předváděček. Aha, tak to jsi mě úplně mystifikovala. A to jsem zpívala ale... Thank you for the music, jako ano, úplně ano. Závěrečnou písničku. Ona mě právě říkala, že by jsem to mohla zpívat a já jsem se hrozně bránila, že teda jako rozhodně, že jsem tam jako viděla tady tu, já jsem se vždycky tak jako bála těch jako... A my jsme se tam nepotkali ne, na té koncertu. Právě že ne, já jsem tě znala jenom z té fotky a to teda jenom z tvého podpisu vlastně. No ale tak, kdyby jsi zazpomínala na konzervatoř, tak co tam bylo třeba to, co, nebo máš nějaké jako, takové jako vzpomínky, které tě napadnou, když se řekne konzervatoř Brno, nebo... To je tolik, a to se ani nemůže jako říkat, co si já všechno pamatuju. Se to říkat ne, jo, tak člověk si tam spoustu toho naučí. Uh-huh. A čeho třeba? Kouři? No, tak jo, tak tady tím si podle mě teenager jako projde, každý. A na konzervatoři obzvlášť. Ano. A já prostě, dívčina z Prostějova, jsem si tím taky prošla. Ale nezůstalo ti to? Ne, nezůstalo. Já jsem, jako, jsem si cigaretu dala, ale nějak jako pravidelně. Myslím, že jako spoustu přátel z té konzervatoře mám. Jako paradoxně ne z mého ročníku, protože my jsme byli 4 jenom. Ale z ročníků, jak pode mnou, tak nade mnou, já nevím, Aleš Slanina samozřejmě a Marek Příkazký a pode mnou byl Kuba Zedníček a spoustu jako, teď mě samozřejmě žádné jméno nenapadá, jak jsem tady ve stresu a mám někoho jmenovat, ale jako z profesorů fakt strašně pan profesor Kuneš, co mě měl na hereckou, paní Slancová. No to jsi měla taky právě. Jo, měla. Mm-hmm. Já jsem měla až páťák šesťák. Takže... A ona tě vlastně dala v absolventské roli do role maminky. Ty jsi měla hrát někoho mnohem staršího na ten věk, což se na konzervatoři docela děje. Já jsem si taky zahrála třeba Chůvu v Romeovi a Julii a hrozně jsem tady byla naštvaná. Jakože. Já jsem si říkala, že jako to prostě někdo musí tak. hrát, ano. Tak to prostě udělám. A jo, bylo to tak taky jako zvláštní. Ale to byl, myslím, Skleněný zvěřinec. Mm-hmm. Jo, jo. Já jsem zjistila, že když jsem právě vzpomínala na nějaké jako věci, tak já hrozně jako vypouštím z hlavy informace, které jako nemám tolik, potřeba. Máš tolik rozhovorů, kde je to napsané, že my to víme. Aspoň. Jo, no tak jo. Tak aspoň, že by. Já fakt vytěsňuji informace z hlavy. Vůbec. No ale zahrála jsi s matkou, načež dostala angažmá v Městském divadle Brno, byla si nejmladší členkou, začala si hrát všechny ty mladé No, já už jsem vlastně v páťáku byla v angažmá. Mm-hmm, takže už to bylo, ano. Takže páťák, šesťák jsem ještě tady přebíhala po Jarošce, sem a tam a no, jo. No a jak vzpomínáš na ty začátky? Bylo to pro tebe jako splněný sen, nebo měla jsi to tak jako, že tak to přišlo, nebo jak vzpomínáš si na sebe to v té době? No, to jsou ty informace, co už... Co zapomínáš. Ne, ale já mám pocit, že to bylo tak rychlý období, že se furt něco dělo, buď jsem byla tady, nebo jsem byla na škole a vlastně nic mezi tím jako nebylo. Spoustu kamarádů, spoustu samozřejmě večírků bylo, bylo to nekončící a teď bych to asi nezvládla, ale... No, kdo ví? Tak už jsem tady nějaký pátek, není už mi už 19, ten, jo? Nějaký ten pátek. A už jsem se trošku jako posunula taky jako jinam, ale jo, tak jsem tam, jo, ale... A na některém z těch večírků si tak nějak blíže poznala svého současného manžela, nebo jak to bylo s Míčou Matějem? No to bylo tak, že on tady dělal ty salzové kurzy. Mm-hmm. A mě tam Radek Novotný dotáhl, že mě to bude bavit a já říkám, ježiš, no tak dobře. Ale pak prostě to bylo něco přes ten tanec, jako, že jsem to sama nechápala, jo. Mně úplně se rozbušilo srdce a připadala jsem si jak baby z Hříšného tance. Že prostě nebudu sedět v koutě. No jasně. Že?
A už to bylo, no. A jsme spolu doteď. Jsme spolu takových 13 let. Takže Míša si tě získal přes tanec. Mm-hmm. Ukradl ti srdce přes tanec. Jo. No a teď, když se díváš na těch 13 let, tak jsi spokojená za to, že jsi vybrala někoho z branže, že... Já spíš si nedokážu představit, že bych si vybrala někoho mimo. Protože jsem se... Opravdu, když jsem byla mladá, tak jsem opravdu se nedostala mezi lidi jiného oboru. A, takže vlastně nevím, no. Nedokážu říct, protože jsem nikoho takového jako nepotkala. Jasně. No ale děláte třeba doma to, že si dáváte nějaké zpětné... Nebo takhle, já se ptám trošičku, protože jako znám jednu odpověď, ale zajímalo by mě, jestli si navzájem dáváte třeba zpětné vazby, že třeba Míša ti jako řekne, hele, tohle si myslím, že tohle toto něco, protože vím, že Míša od tebe zpětnou vazbu dostává. Když jsme třeba dělali Pretty Woman, tak nám říkal, že Martička mi doma říkala, že moc mluvím, tak já budu méně mluvit, víc budu teda tančit, tak jestli si tak nějak jako... Tak on na těch zkouškách choreografických mám pocit, že strašně moc vysvětluje, než aby se to jako třikrát sjelo a každý to potom za chodu pochopil. No ale tak to je jako jeho práce, to je jeho styl jako to práce, ale jo, když i něco já zkouším a třeba si nevím úplně rady, nebo i jde o nějakou třeba konkrétní repliku, tak on mi to zase řekne třeba z jiné stránky, uh-huh. jinou řečí, asi tak, abych já to pochopila, protože už mě zná nějaký pátek. A jo, jako bavíme se o tom. Bavíme se o tom a on mi je jako velmi nápomocný. A vy spolu vlastně často i pracujete tady v divadle a je to, musíš třeba přepnout jako nějak, nebo to bereš prostě tak teďka jako pracuju a hotovo, nebo jako stále vnímáš, tam to je ten Míša, který mi ukradl to srdce na té salse. Tak ono už to není tak, že, jako, že bych no jo, na ně hleděla lásky jako, plně ale, tak až aha. Tak to mě jste teda vždycky zamilovaný přišli, no, tak nic. Jo, tak jako, jo, tak to samozřejmě, ale že jako bych se na něj zadívala a řekla si, ale tak to nemyslím, ale tak jako... Mého srdce šampion, ale... Ne, tak to škoda. Tak už je to... Ale spíš jako, že rozumíš, tak jako... Tak je to spíš už takový parťák můj, který jo. ví a... Takže to nerozděluješ, prostě ne, sednete ne. do auta, jedete domů, vysednete, jste na sále a prostě... Jo, a jo, jo, to tak stejný. To je, no. No a co vaše děti? To bude taky tak nějak jako vy? Půjde to tím stejným směrem? Těžko říct, tak Štěpánek furt říká, že by chtěl být vědec. Vědec? Mhm. To by se hodilo. Že chce dělat roboty. A Mariánka, tak ona je jako ještě docela malá, jsou jí 4, ale ta jako... Tam to asi bude nějak zakořeněný, protože ta neposedí. Aha. Kdykoliv slyší nějakou hudbu, tak vyskočí a začne vrtět zadkem, takže asi jo, jako slyší oba dva hezky, zpívají hezky, Štěpánek i něco zahraje na klavír a tak. No to právě nám vyprávěla, když jsme zkoušeli Napoleona, že jste mm-hmm. měli přijímačky na zušku mm-hmm. se Štěpánkem, mm-hmm. že? Mm-hmm. Takže začíná hrát na nějaký nástroj. To uvidíme, ještě výsledky ještě nemáme, uvidí. Tak, mm-hmm. Tak stejně ten první rok je jako přípravka, tak to Jasně. se jenom tak jako seznamujou s hudbou, ale asi by to bylo fajn, on by teda chtěl hrozně na elektrickou kytaru, protože Míša samozřejmě ty kytary doma má a furt na to hraje a tak. Ale myslím si, že takhle malé děti ještě od začátku nehrajou na kytaru. Uvidíme, no. To Jasně. samozřejmě do toho doroste. No a kdyby měla tak nějak se podívat zpátky na to, když jsi hrála v době, kdy jsi ještě nebyla máma, tak jsi vlastně měla pauzu 4 roky nějaké. A pak si vlastně naskočila do toho znovu, tak co je jinak? Třeba jako, jak bys to byla schopná, máme tady teďka spoustu těhotných kolegyň, tak si to třeba poslechnou a připraví se, co je čeká. Víc to bolí. Protože jakém jsem... slova smyslu? Je to jako, já nevím, mám pocit, že předtím mi třeba lépe se učili texty, teď samozřejmě, jak zmínila tady Pretty Woman, tak tam je to teda taky strašně taneční, hodně. A přece jenom, jak člověk z toho na ty 4 roky jako vypadne, tak jako bolí to, no. Ale zase je to taková euforie. Já si sem chodím odpočinout. Ač je to vlastně moje práce, tak si sem chodím odpočinout, protože vlastně od té doby, co mám děti, tak pro mě to jsou dva světy. Uh-huh. Tam ve Slavkově a tady v Brně. Takže někdy je to fajn vypadnout do Brna. Jasně.
No a když bychom se podívali jako na ten, či ty zpíváš v muzikálech, hraješ v činohrách, tak neptám se úplně na to, co preferuješ, ale přece jenom ten muzikál prostě spojuje tanec, zpěv, herectví. A teď si o tom mluvila, že ten tanec, když z toho vypadneš na, na nějakou dobu, takže je to náročné. Co třeba z toho je pro tebe z těch tří složek takové nejbližší a co je ti takové jako největší výzvou? Nebo nebereš to ani, jako nerozděluješ si to? Snažím se to nerozdělovat, ale asi nejbližší je mi samozřejmě ten zpěv. A nejdál samozřejmě asi ten tanec, no, ale myslím si, že... Tak máš doma chlapa, který ti s tím pomůže, ne? To si všichni myslí, no. Ale ono to tak není. Všichni si myslí, že jako to umím hned dopředu a že když tak si to můžu s panem choreografem, a ono to tak není, ale my doma zásadně netančíme. Jenom s dětma teda, no, ale ne. No, asi ten tanec je asi pro mě jako nejdál, ale myslím si, že za ty roky člověk se jako vyšvihá trošku a ono to tam jako zůstane někde. Ale já mám tanec ráda, to zase jako ne, že ne. Neříkám, že mi jde úplně, ale že mi taky nejde, ale mám ho ráda. No a když se podíváš zpátky na ty svoje role, které si tady odehrála, bylo jich dost, byly krásné, tak máš třeba nějakou jednu, na kterou vždycky vzpomeneš si, jakože to byla taková srdcovka. Velmi ráda vzpomínám na Markétu Lazarovou, protože to byla tady moje první role, větší. Ale asi nejvíc vzpomínám na Sliby chyby. Uh-huh. Teď mi naskočil spíš anglický název, Sliby chyby. Protože to bylo poslední představení, co jsem dělala před dětma. Uh-huh. A už jsem věděla, že jsem těhotná. A pak už se to nikdy nehrálo. Jasně. Jo, že to vlastně nikdo po mně nepřevzal a už se to od té doby nikdy nehrálo. A jako celý ten kus byl hrozně nádherný a je to škoda, no. Ale samozřejmě tady v tom koloběhu to nejde úplně udržovat všechno. Jasně. No, v té době takové té komplikované, jak všechno jsme ještě nevěděli, jestli se bude hrát, nebude hrát, tak ty jsi zkoušela Grand Hotel. A tam vás to vlastně poprvé zasáhlo, že jste týden před premiérou se zastavili. Jaké to pro tebe bylo? To bylo hrozné, to bylo strašné. Jako, pamatuju si tu poslední zkoušku, vlastně to byl pátek a v pondělí jsme měli mít generálkový týden. A to jsme se sešli a to nám Stanoslovák řekl, že možná uvidíme, jestli se uvidíme v pondělí. Uh-huh. A pak už jsme dostali jenom zprávu ten den ještě v pátek, že už se neuvidíme. Tak to mě úplně, já jsem si říkala, to ne, to snad ne. To fakt bylo, to jsem myslím i oplakala. Že to prostě mě velmi mrzelo. No ale teďka každopádně už na našem webu a na Facebooku upozorňujeme naše diváky na to, že už jsou v předprodeji, nebo budou v předprodeji, v této době vlastně už jsou v předprodeji lístky na srpen a na září. Jak to tam pro tebe vypadá? To je docela husté, že to září tam se hraje vlastně, když no je tam, se všechno povede. Je tam Ráj, je tam Grand Hotel pro mě a jsou tam Pretty Woman a těch je tam teda hodně. Ano. Takže to si myslím, diváci velmi užijou. Ale ten Grand Hotel tam je. Nejhorší asi bude si to celý všechno zase zopakovat, když jsme to hráli, ne, my jsme to hráli v září, no dobře, ale stejně, jo, jsou to takové veliké pauzy, takže na to se budeme muset jako velmi důkladně připravit a dát na to spoustu zkoušek, no. Takže musíš pořádně relaxovat během prázdnin, abys potom... No, už máte něco vymyšleno? Jo, ale jako nejdem nikam do zahraničí, my jsme takový chataři, chalupáři, každoročně jezdíme s našimi kamarády na Zubří k Novému Městu a potom ještě jezdíváme s mojí rodinou, s bráchou Segrou, s rodinama a s našima. Jezdíme taky někam na chatu, po každé jinam. No a letos ještě, nebo loni jsem byla oslovena, že na příměstský tábor se zaměřením trošku na nějaký divadlo nebo herectví. No a tak, a letos mě, tak jsem, jako loni jsem to vozkoušela, ale to se mi teda ozvali znovu. No, takže... A to tě baví? Je to zase úplně jiná kategorie. Mám tam děti od první do asi čtvrté třídy.
Takže jsem si to loni zkoušela. Myslela jsem si, že toho uděláme trošku jako víc do toho alá dramaťák, mm-hmm. jako do toho divadelnictví nebo do toho herectví, mm-hmm. ale úplně to tak jako nevyšlo. A děláte nějaké představení z toho? Jo, nějaký pís, jo dělali jsme pohádku, dělali jsme Sněhurku a sedm trpaslíku, mm-hmm. protože tam samozřejmě je hodně dětí, tak my jsme potřebovali každému dát nějakou roli. No, takže jo, tak ale pohádka měla všeho všude 15 minut, jo, takže jasně. to bylo, tak ono za týden, no, od pondělí do pátku, od 8 do 4, no. Jasně. No a já bych se tě teďka chtěla zeptat, co nám dneska zaspíváš, ale souvisí to ještě jako s jinou otázkou, protože tvůj muž, tanečník, choreograf, taky píše mm-hmm. a překládá mm-hmm. a já si tak trochu myslím, že ty určitě budeš zpívat něco od něho, co ne? Netrefila jsem se. No, tak trošku jo, protože je to písnička od zpěvačky Adele, mm-hmm. jmenuje se Someone Like You, ale text mi už před časem složil Míša a jmenuje se Požehnání. Tak jo, tak se těšíme. Já vím, že už nejsi sám, že už ženu máš a svůj vlastní dům. Já vím, že už svůj sen máš, zřejmě dá ti víc, než mohla jsem dát. O ne, snad teď neváháš, tohle nezní jak ten, co jsem znávala dřív. Chci z místa sehnout, ne jako blout se trápit, ale nejde se ani vzdát a ani bránit, tak vybav si mou tvář a ta ti připomene, že pro mě to nekončí. Neměj strach, máš mé požehnání, tak buď šťastný a buď šťastný i s ní. Tak jen vzpomeň si sám na to, co si říkával rád. Někdy je léto v nás a někdy jenom stín. Někdy je léto v nás a někdy jenom stín. Sám víš, čas nás nešetří, noci včerejší pouze přávaly nám, mládí hřálo nás, tehdy svět byl náš, svým snům oddaní, jak jen mládí smí. Chci z místa sehnout, ne jako blout se trápit, ale nejde se ani vzdát a ani bránit, tak vybav si mou tvář a ta ti připomene, že pro mě to nekončí. Neměj strach, máš mé požehnání, tak buď šťastný a buď šťastný i s ní. Co si říkával rád, někdy je léto v nás a někdy jenom stín. Chtěj všechno či víc, však nezískáš nic ze vzpomínek, co času odpluli vstříc. Kdo mohl jen tušit sladkobolný, že je svět. Neměj strach, máš mé požehnání, tak buď šťastný a buď šťastný i s ní. Tak jen vzpomeň si sám na to, co si říkával rád. Někdy je léto v nás a někdy jenom stín. Neměj strach, máš mé požehnání.
to, co si říkával rád. Někdy je léto v nás a někdy jenom stín. Bývalo léto v nás a teď z nás zbyl jen stín. Dnes soutěžíme o CDčko z produkce Městského divadla Brno. Naše otázka zní, v kterém roce měla premiéru inscenace Markéta Lazarová, ve které se objevily právě Martička Matějová, tehdy ještě Prokopová, a Jura nebo Jirka Mach. No a právě Jirku Macha si zvu už teď k sobě, tak pojď za náma. Tak si pojď si sednout, já ti tady doleju. Jo, už jsem to načal. Však to je dobře. Já bych teda začala tím, že ty jsi folklorista, ale ne, víc nedostaneš, dneska hraješ. Ale já teda... To čajne. No jasně. Já teda musím na začátku ti na zdravíčko vyřídit pozdravy od mojí maminky, tvé největší faninky, která se do tebe zamilovala na Třech mušketýrech a když tě viděla v tom, na tom biskupském dvoře, tak nechtěla věřit, že jsi to ty. Ona tě vůbec nepoznala v tom Napoleonovi. No fakt, opravdu, jako byla překvapená, že jsi to ty. Říkala, že v mušketýrech ti to sluší víc. Takhle. Ne. Dělám si srandu. Jak to máš s fanouškovskou základnou? Užíváš si faninky? Máš nějakou takovou jako okruh? No, takové, co má Ali Slanina. Fanpage? No, tak holky mi psali, když by jako udělali nějaké stránky, že jako, jestli bych chtěl, a říkám tak... Já na to jako moc nejsem, tak to udělejte vy, takže to vlastně dělají oni. Já do toho nějak nezasahuju. Takže máš vlastně takovou nějakou jako skupinu. Jo, je to hezké, děkuju, pozdravuju. No, tak já musím mám mě dát odkaz potom, tak já se potom... A tam není ještě? No právě, já si myslím, že ne, tak já to potom řeknu. Každopádně pojďme k tomu folkloru, protože to si ty. Aha. Jako Juru zná každý kvůli tomu, že to je folklorista především, nebo jo. Víme, že to je s tebou spojené. Tak já jsem se teda dívala na internet na Verbuňk ze Strážnice na tu soutěž. A našla jsem, že v roce 2005 si to vyhrál ten Verbuňk. Já jsem mistr světa ve Verbuňku. No ale to je výborné. Mně už se tam dostává slovácké nářečí, když tak, s tebou mluvím. Můžem po našem, ne? Můžem po našem. 2005? Tak, 2005 si vyhrál, ano, Verbuňk. Tak ještě bys něco zatancoval nám třeba? Ne, já mám po operaci kolena. Jo, takhle. Takže jo, klidně. Takže ukážeš něco? Dobře, tak rovnou, že bys nám něco, nebo? To jako fakt. No ne, tak tady to asi se nám podaří, ne? Tak počkej. Pojď, tak ať jenom o tom nemluvíme, ne? Ať mu taky uvěříme. Jo, fakt. Něco, tak jenom malou ukázku. Takhle za stolem. Pojď tady klidně, ať to jde vidět. Aby si lidi vůbec, kteří to neznají, představili. A tak když se strapni, tak pojďme do toho. Pořádně. Tak pojď, no takhle jsem to dělal tehdy. No dobré. A víš, bez kroja, to není ale ono. Já vím, ale tak malá ukázka dobrá. No a ty jsi ale nepřemýšlel nad tím, že bys teda dělal folklor profesionálně? Jakože třeba do Ondráše nebo tak? No. Jo, vlastně jako chtěl jsem tam jít, že říkal jsem si, že když budu odveden jako na vojnu, nějak 2001 nebo tak, takže bych šel, nebo 2000, teď nevím, takže bych šel do folklorního souboru Ondráš. Já jsem chtěl jít, ale nastoupil jsem na vysokou školu a mezi tím, myslím, v prváku nebo v druháku zrušili takovou tu povinnou vojenskou službu. Takže ale odvedený by... jako odvedený jsem. To. Aha, ale minulo tě to, ty jsi teda už na vojnu nešel. No bohužel ne, no. Bohužel, ty bys šel? Tak do Ondráše. Je takhle, no jasně, kdyby jsi to spojil. No, tak tam jako nejsi zavřená na kasárnách, a tam jsi tam, no. Však říkej, no, tam jsi tam, to mě zajímá. Tam byly vždycky hezký holky. Však folklor je spojený s hezkýma holkama. Všechny písničky a tance nejsou o ničem jiném než o lásce mezi mužem a ženou. A ještě toto teda. O alkoholu a o tom, co o víně, se jako o víně. Semele. No takže, ale ty se asi rád vracíš do svého rodného kraje. No, do Charvátské Nové Vsi, to je jako v Lednicko-Valtickém areálu. A míváte nějaké hody nebo něco takového, kam fakt jako pravidelně vždycky, když to je, tak jako dojedete svým. To jo, ale já jsem nikdy nechodil jako do chasy, víš, takové té vesnické, ano. Nebo chvilku jo, chvilku nějaké hody a hodky, ale byl jsem vlastně od začátku, od malička členem
dětského folklorního národopisného souboru Břeclavánek. Ano. Kam jsem byl najat kvůli tomu, že moje sestra neměla tanečníka, protože byla nejvyšší a ona je o rok a půl nebo o dva roky starší než já a prostě neměli tanečníka pro ní, tak jsem musel. Takže to bylo... A ona toho nechala po dvou letech a já jsem toho zůstal. A pak se stal teda mistrem světa ve verbunku. Jak, jako skromně, jo. Ale tak určitě ti to pomohlo potom v té cestě samozřejmě na jamu a potom do divadla, protože jsi měl základ, zpíval si, tancoval si, teď jo. Ten folklor je o interpretaci příběhu, takže vlastně to herectví je v tom... Srdíčko, pardon. Tak srdíčko a mikrofonky jsou v tom taky prostě zařazený. Takže pro tebe to tak jako tam... To samé, no. Co jsem se ptala Martičky, pro tebe taky asi nebyla moc jako jiná cesta, jako elektrikář bys tebe asi úplně nemohl, ne? Nebo? Já jsem, než jsem šel na jamu, tak jsem ještě studoval Filozofickou fakultu Masarykovy univerzity, obor religionistika, filozofie. Takže co bys tebe, co jsi mohl třeba v muzeu pracovat? Ne, já bych to asi nedělal, nebylo to dobré rozhodnutí. Ne? Ale jako bavilo mě to, ale jako tak jako hobby spíš, jako po čtení. K tomu folkloru jsme potom jako s Břeclavanem a nevím, jestli znáš Zuzku Lapčíkovou a... Jo, něco mi to říká. No, je to skvělá, fenomenální cymbalistka, zpěvačka, taková jako jazzová, ona taková jako dělá fúzní věci, prostě překračuje ty rámce žánry. Těch žánrů, ano, takže třeba s Emilem Miklickým a s Josefem Fečem, kontrabasistou, taky fenomenálním cymbalistou, tak jsme dělali nějaký projekt, byli jsme ve Francii a dnes jsem nějak, jak prostě jsem tam tancoval, zpíval a Zuzka Lapčíková prostě řekla, a to jsem studoval tu Fildu, a Zuzka říkala, proč nejdeš na jamu, když jako zpíváš, tancuješ a to herec ty tě naučí, no nenaučili, ale tak mě to jako tak, víš, jako dokopla a jsem to zkusil. Takže to je její zásluha. No a málem vzali právě tu partnerku, se kterou jsem tam šel tancovat ten folklor na těch přijímačkách, tak chtěli spíš jako jí. A ona byla moc mladá, takže... Jako a ona vybírala Zdena Herfortová, tak tam... Zdena, ano, Zdena asi Herfortová. Asi zapůsobilo tvoje kouzlo, nebo jak to, že to nakonec dopadlo tak. Já nevím. Jako... Prostě se to stalo. No, nějak to dopadlo. Asi třeba neměli, jako zrovna bylo asi málo kluků, nebo potřeba někoho vysokého. No. Víš, jak s tou segrou, když chtěla znovu. No. Takže ty vlastně si vždycky ty tak doplňuješ někde jako mizící, jako místo, díru prostě, kdy někdy no, to jako, tak ty tam dojdeš jasně, a zaplníš. Díry, jasně. Jsi... To ti děkuju, to Tak ty máš dva syny, že? Tři. Jednoho jsem vyženil a dva jsou tví. Jsem tvořil. Dva jsou tví no. A vytvořil si nádherně. Jo. A prosím tě, tak máte to vlastně s Martičkou podobně, protože tvoje manželka je taky kolegyně tvoje a Radunka, tak je to asi taky záhulné pro vás, když se třeba setkají nějaké dva generálkové týdny nebo tak. No, tak... Nebo nestává se vám to často? A my spolu moc nehráváme poslední dobu. No, třeba poslední, no, ale, no. A jako takže vlastně spolu ani jako ve stejný čas neskoušíme, takže když zkouší Radka, tak většinou já hlídám děti, nebo jdu hrát tenis a obráceně, no. Jo. No a když třeba si dělal v Aně Karenině a Radka dělala poslední loď, tak to se zrovna sešlo, ne? To jo, no. Tak to jsme poslali děti, myslím, do Klukánku nebo někam. Ne, k babičkám. Aha, jo. Ne, babičky máme super. Akorát je... Jedna je v Ostravě a druhá je v Břeclavi, takže jako je tam prostě musíme vozit nebo hlídali, nebo jsme měli jako kamarádky, co třeba pohlídali. Jo. Ale Matyáš, když jsme dělali Anu Kareninu, tak Matyášovi bude, tomu nejstaršímu, bude 18 za půl roku. Takže ten už hlídá vlastně. Takže pohlídal, víš, jako jsme jim nachystali večeři a tak. Takže jo, ohladu jste nenechali, jo? No, tak pár nocí, jo, ale... No ne, tak jako všichni známe tu... scénku výměny manželek z Křídel, že jo? To není scénka, to bylo z reálného života. To... No právě. Tak... Nebo... tak proto se ptám, že jo? Ne, my jsme strašně funkční pár, takže... v pořádku. Všechno. No ale nemá teda někdo jako přednost, kdyby náhodou to jako šlo třeba o dvě premiéry, tak jako kdo se musí, kdo má jako... Ne. Radka. No, to jsem chtěla slyšet, že... Radka, kolega Olda smysl... kamarád říkal výborný, jaký bonmot, říkal, že no my, když jsme se s manželkou brali, tak jsme se dohodli, jako vzájemně jsme se svobodně dohodli, že si budeme každý dělat to, co chce manželka. Takže tak to funguje no, jako no, i u vás. No, tak vidíš, jak to je dobré. A proto to funguje vlastně, ne? Jo, my jsme spolu od roku 2007. Takže vlastně jako 14. A rok. Jak se to stalo? Kde vy jste se samozřejmě potkali v divadle a to jste se do sebe třeba zamilovali na jevišti, třeba, nebo v klubu, nebo... A co se dělalo zrovna?
Za inscenaci. Jako kde? Za inscenaci. Za inscenaci, myslím, že Markéta Lazarová, no. Myslíš? Jo, jo, určitě, vím to, jo. Jo, tak ale jako tam jsme spolu... Tam přeskočila jiska. No, tak se to říká. A pak ještě přeskakovala, tak jsme kolem sebe chodili chvilku a Radka byla tehdy nějakého jiného muže, takže... Tak jste chodili no, chvilku. No, pak jsme se rozhodli, že prostě budeme spolu žít, tak jsme to tak nějak udělali. Takže jsi zamiloval do své ženy v rámci postav, ale jako, že jste tam měli asi nějaký, to jste partneři, to jste tam byli spolu, že jo? Jo, jo, my jsme se potkali, já jsem ji pak znásilnil a pak jsem umřel. Takový romantický vztah. Nejvyšší, jako. Přemýšlím, romantika, ve, no. Jo, přemýšlím, ve které hře to ještě takhle je, kdyby tě to potkalo, aby se ti to nestalo znovu, ale... Je, ne, snad už asi, že snad už asi doufejme, že ne. No ale dobře, tak zmínili jsme tu Markétu Lazarovou a máš ještě, když máš ještě takové nějaké jako tady inscenace nebo role, na které vzpomínáš v souvislosti s nějakýma takovýma jako životníma událostma. Jo, třeba Marečka, toho nejmladšího, má teď... Se nebudu ptát. Ne, pojď, pokračuj. Řekni. Ne, ty mě navádíš k myšlenkám, pojď. Které se sem nehodí. Pojď, no, Marečka. Tak, ano. Tak v šatě potom, jo. co jsem chtěl říct? Jo, Mareček, že toho jsme tvořili po premiéře Evangelia o Marii. Uh-huh. No, to jsme se tady v klubu potkali po premiéře, taková ta normální pařba divadelní a myslím, že v 11.30 večer jsme se rozhodli, že jdem domů a že budeme tvořit. A tvořili jste a vytvořili jste krásné dílo. No, jo. Takže večer... No to je ale nádherné, tak to je život. No Radka, ráno, já si jenom pamatuju, jak tak můžu být osobní. Akorát říká, že doufám, že nebudu těhotná. Kam ne, už tam už chodí do školky, no. Tak stane si, že jo. Jo. No a kdyby jsi vzpomněl na nějaké takové jako... Začínám potit to. Já že bereš, že dojímat třeba. Já ti dojím, prosím tě, nezlob se, já ti samozřejmě doju. Ale já večer hraju, jo, tak jenom... To všechno ta kapička. Tak to je za hodinu, tak v pohodě. Ale tak ty jsi vysoký kluk, ty to vypotíš. No ale ty jsi už zmiňoval... že jsi veliký fanoušek tenisu. Jo. A cyklistiky. A tak ty jsi teda tenista, chodíš pravidelně na tenis, i když teďka ti to koleno asi... Ne, už chodím. Už chodíš? Mám povolený od doktora. Já jsem strašně... Operovali mi to v únoru, teď je květen. Uh-huh. A měli to nějaký jakože meniskus a druhý meniskus, sešívali nějaké vrtání do chrupavky a tak. A říkal mi jako ten kamarád od Leoše Vančury, tím toho taky zdravím, kdyby nám se díval. Robin vyskočil, výborný, strašně hodný kluk, výborný doktor, tak mi jako... Tak mi říkal 6 týdnů, víš, jako oberlích, ortéza, pak třeba začít pomaličku jako chodit a možná kolo. A já jsem mu po 6 týdnech poslal fotku, že jsem ujel 50 kilometrů na Pálavě. Jakože ahoj, selfiečko, super, už mě funguje koleno. A, on asi tak šťastný tak on mě nebyl. Potom tak, no úplně ne, takže mě seřval, že jako, ať neblázním, tak pomaličku. Jezdil jsem na kole před televizí na trenažéru. Já jsem si v nějakém rozhovoru přečetla, že tvým velkým snem bylo dostat se na Wimbledon jako divák s pokladem. Já ale mám tuto... No, jako kdyby mě moji rodiče nekoupili v dětství soupravu malého chemika, tak jsem mohl být super tenista. Zdravíme rodiče. Díky. Říkali, že je to moc drahý sport. Tak... No ale tak povedlo se ti do toho Londýna se dostat. Ale to je super story. Neříkal jsem ti to nikdy. Ne, to nám pověz. Normálně my jsme měli výročí svatby s Radkou, myslím, že 5 let. Takže 2014 to tehdy Kvitová vyhrála Wimbledon, Petra podruhé. Ano. A jeli jsme na letiště tady do Brna, z Brna na Stansted a že letíme do Londýna, měli jsme koupené nějaké vstupenky zarezervované, že půjdeme do divadla, že na Chicago, na, myslím, co to bylo, Chicago a ta Wicked, zelená čarodějka. A že teda jako si to užijem a zrovna v tu dobu se tam hrál Wimbledon a já jsem si tak říkal, no tak, tak jsem to zkusil, víš, jako rady, hele. V pět ráno vstanem, super romantika, paráda. Už teď je to super. V 5 ráno vstanem a půjdem si stoupnout do řady asi tak na 3 nebo na 4 hodiny. Bezva. A já říkám, tak já si vezmu třeba stan a pak, že by se za mnou třeba přišla, nebo tak, jako, že jsme... A že bychom se na ten Wimbledon jako dostali, protože jako fakt to byl můj sen. A představ si, na letištní hale volá Ondra Tomek z České televize, sporták. Juro, prosím tě, miluji Hanku Holišovou, tak prosím tě, hrajete Noc na Karlštejně, ona hrající Sařovnu.
nezajistil bys mi lísteček? Já říkám, jo, jasně, úplně v pohodě. A co ty děláš, Juro? Říkám, no, teď letíme do Londýna. Na Wimbledon? Říkám, ne, blbý téma, prostě ne, asi to neklapne. Já tam mám bývalýho švagra, on je nejlepší kamarád Tomáše Berdycha, šel mu jako za svědka, či co, a on tam prostě dělá jako nějakého manažera. Zrovna tam je, já ti to jako zařídím, zkusím to. Říkám, ale ne, to já ti nebudu, jo. A on říká, hele, dej mi jenom chvilku čas a počkej, já ti za chvilku zavolám. My jsme se dali do letadla, já jsem to ani nevypínal, letadla na začátku ještě. Mě přišla SMSka, takže zítra v 8 ráno ti přijde SMSka od Dana Trávníčka, tím toho taky zdravím. Byl bývalý trenér, taky tenisový v Přerově, myslím, a v Prostějově, ten Dan. A tak mi tam napsal, v 1 hodinu odpoledne buďte s manželkou na Gate 13 ve Wimbledonu takhle zleva, máš tam volňásky a taky na Tomášův zápas, jenom mi dej číslo pasu občanky a těší mě Dan. Hezky. A teď já jsem říkal, tak to je úžasný. Jeli jsme tam o 2 hodiny dopředu, teď jsme to prošli, kolem toho areálu jsme kroužili Starbucks, ten kostelíček, to teď jsem kolem sebe viděl chodit ty, jako tam normálně žijou ti tenisti, jakože prostě si zaplatí pronajmu, si dům hned vedle toho areálu a tam prostě chodí, víš, na tréninky, ale takhle mezi lidma, nádherně. A pro mě jako super. Jako lidi normální. No, jakože jsem viděl maminku od jako Andy Murray a Sara Erany, nebo já myslím, znáš, a Tomáše Berdycha, který tam tak šel. A jako, to možná se to stane. Nemluvím moc dlouho už. Ne, v pořádku, to je krásné. Já se těším na tu pointu. Ale bude. A teď jsme přišli tam na to gate 13 a říkám, tak mám ten pas, Radka taky, takhle jsem to dal té paní a okay, would you like tickets? Okay, yes, I have here tickets for today's SMS matches. SMS tickets for this day. A paní, jak jsem říkala, okay, your name? Jiří Mach. Sorry. Moment. Jiří Mach? Yes. That's me. Okay, no problem, 2 tickets, here you are. A takhle mi dala ty lístky, já jsem to fakt držel, říkám, jo, a takhle do mě bouchla paní Julikskou takovou velkou taškou, protože tam to jako je spojené a tam lešli někdo trénovat, aha, do mě bouchla Martina Navrátilová taškou, já úplně, jo, ještě. A normálně jsem takhle prošel tou bránou a říkám, a Wimbledon, a tam všechno, zelená travička, takhle posekaná na milimetry, fialové kytičky, víš, ti lidi v těch uniformách, have a good day. Obrovská úroveň, tak říkáme, Rady, dneska Radka, ona je z Ostravy, promiň Rady, ale máme to zadarmo, já jdu koupit šampaňské, ukáž, co tady, takže koupila šampaňské, pak já jsem seděl u zápasu, ona chodila kolem těch cateringů, protože víš co, jako, šlehačka, smetana, jahody, to dáme, ukáž, to tam lidi mají, to je pím, si říkám, tak to taky dones. A víš, seděli jsme na tom Henman Hillu, tak jsme seděli na ty zápasy, občas jsem se podíval takhle jako na ty zápasy, co hráli Češi, a pak jsem si říkal, hele, Tereza Smítková hraje, jdem se podívat. Tak jsem si sedl přímo za ní. Takhle její trenér, takhle ona spocená toto a hrála, a ten den hrála s Bojanou Jovanovskou, takovou jakože Srbkou, myslím, a hrála výborně, ale byl to strašně dlouhý zápas, ona chvilku brečela, chvilku se smála, že jí to jde, jo, počkej, fakt jako rozhodující set, a za chvilku mě začaly pípat SMSky v kapse, ne? Viktor Skála, aha, ty Juro, čtu, nejsi na Wimbledonu? A říkám, hej, ne, říkám, proč, ne? A říká, to, nemáš také sluňáky a bílou polokošili? Říkám, mám, zabírají nás kamery, že? A on, tyjo, to jsi ty jsi tam fakt, to jsi. Takže, a potom, takže Andrej Kazelová, a normálně asi 85 SMSek, protože my jsme potom seděli v loži Tomáše Berdycha, jeho maminka, tatínek, ten Dan Drávníček, jeho manažery, tohle trenéři, a Radka Coufalá s Jirkou Machem úplně mimo, jako dobrý den, my se sice neznáme, ale... Ty jsi měl potom ještě chuť dělat divadlo, když ti potomhle chodilo 80 SMSek a to byla asi patrně... No tak ještě něčím 80. Se člověk živit musí, že? Takže jako taková to... slavný moment, že jsi byl divákem, víš, tak jako jestli... Víš, na tom bylo nejhorší, že... No. Jeli jsme samozřejmě z toho fanshopu ověšený těma ručníky, tohle, co jsem si koupila, potítka a šiltovku, a druhý den jsem šel na to divadlo a to prostě... Nic moc, co? Nudašet. Nikdo ti nenapsal? Nudašet, nic, prostě.
Ale ten Wimbledon, ale nebylo to dobrý, ale proti tomu opravdu, to je jeden z mých takových jako narození těch dětí, to jako takové ty highlight. Počkej, počkej. Wimbledon. Ale ne, říkám, takové ty důležité jako rodinné a vnitřní jako záležitosti, tak tohle mám jako nejvíš a pak takové to náhody. Jo, já jsem chtěl ještě něco s tím právě říct, ale už jsem to zapomněl. To nevadí, ale já si myslím, že stejně už nemá smysl se ani nic ptát, protože to už nic nepřebije, tady tahle tvoje odpověď, takže... To bylo to úplně úžasný. A předloni před covidem jsem byl na Roland Garros, jako na, to se teď hraje zrovna tuhle dobu. Dneska Kvitová vyhrála 2-1, kdyby jsi... Jo, kdyby jsi to sledovala. No ale tak v rámci toho sportu, já vím, že... Kamoška. Ale já vím, že teda ten tenis budeme neradi opouštět, ale promiň, opustíme ho. A cyklistika. Šla bych k cyklistice, protože já bych na tebe ráda vytáhla, co jsem se o tebe dozvěděla během zkoušení Napoleona, že ty... Jo, toto. Ty jsi redaktor, ty jsi začal během ale toho... Tak. No, tak já jsem si říkal... Období psát články do nějakého... No, jsem si, oni tam hledali nějakého redaktora jako na World Tour Cycling. Mm-hmm. Tak jsem jim napsal, že bych to chtěl dělat, že bych to chtěl zkusit, protože jsem měl celkem volno, tak mě vzali a už píšu. Takže jsi novinář k tomu všemu ještě? Včera jsem psal etapu Gira d'Italia. A kromě teda sportu, psaní, taky ještě rád, chtěla jsem říct, střílíš zvěř, ale to asi není úplně správně. Ne, já to... Myslím, to je rodinná tradice, prostě musím, a tata řekl, že prostě musí někdo zdědit flinty, takže mám 12 flint a kdyby přišel prostě nějaký temný den, tak já se o vás tady postarám. To jsme rádi, samozřejmě. Kulovnice, brokovnice, vzduchovku, všechno mám. Ale jako to lovení už tolik... to lovení už nedělám. Jako. Jo, takhle jo. Už to, nemám už rád... jako, byl jsem zvyklý od malička, že prostě střílím. Lovit. Nevadí mi to vlastně jakoby zabít, taky si to zpracujeme, vykucháme. Tata mi k tomu moc nepouští, protože prostě jako, ty to zmršíš a tak, jako, nebo, ale je prostě takový, že se tady jako, i když to ulovím. Ale to se nenaučíš potom, ne? Ale jo, zvládnu to, vím, jako, vím, kde je žluč, kde je prostě v těch, víš, vjátrech a takové ty hezké záležitosti, to všechno jako umím a hlavně myslivci, víš, taková ta latina, tata říká, jak to kuchá, tě si vyhrnuješ rukávy, myslivec si nevrhnuje rukávy, ne? A takové ty, tak jsem vždycky dostával. Ale jo, vlastně do teďka chodím s ním lovit, ale můj taťka chodí třeba 6x týdně. Uh-huh. A sedmý den v týdnu věnuje mojí mamince na gauči v obýváku. Aha. U seriálu spí. Je no, to hezký. No, takže mamka ho tam pošle, že ať jde radši lovit, protože to je jako zbytečné. A táta je hodně vášnivý, jako hodně vášnivý. Myslivec. To nám myslivec, no. No, dívej, tak ještě od těch tvých koníčků se vrátíme zpátky k nám do divadla. Ty nemáš zkušenost jenom tady z městského divadla, ale taky jsi hostoval, že jo? V Ostravě a v Praze. Mm-hmm. V Karlíně jsem dělal Jesus Christ Superstar Petra. To snad byl jsem ještě na jamu, možná ve čtvrťáku, myslím, nebo tak nějak, když jsem začínal tady. A v Ostravě jsi Ostravě, dělal, jo, v Ostravě jsem dělal nedávno Romeo a Julie, takový jako muzikál od Borise Urbánka a můj srdcovou záležitost, mám úplně nejradši Kiss Me Kate. Uh-huh. Tam jsem hrál Freda, nebo jako Petruccia, hlavní roli. To je taková moje jako srdcovka. Srdcová záležitost. To mě jako potkalo dost. No a tady u nás vlastně kromě toho hostování máš na repertoáru asi takovou největší roli v té Anně Karenině. No jako na Činohře, jo. No, to, to mi dal důvěru. Pan režisér Petr Gazdík. Aha. Peťo, ahoj. Zdravíme taky. Pan, jsem tě jen zklamal a děkuju. No a to bude... Mám to strašně rád. A to se hraje, ta je velice oblíbená i u diváků, bude se hrát i vlastně v září, máme tam spoustu představení. Tak takováhle náročná role, když to tak vezmeš, tak jako těšíš se na to září, co nás tam čeká, jako na všechny ty večery, nebo máš třeba i někdy pocit, jako, že toho bude moc, protože to není to lehké, že jo? Těším se na to, nemám a jako, no, teď máme, já se těším jako na divadlo, jsme dlouho nehráli a mě nevadí, když hraju, nebo jako když máme prostě hodně práce, potřebuji pořád něco dělat, víš. Mám to taky, tak. Teď máme 37 představení na Biskupáku a hraju 37, no takže. Jsem, ty nestrácíš jsem čas. Jsem si vyfotil děti. A koukáš na ně aspoň na telefon. Jo, potom na Biskupáku vypadají, jak rostou třeba. No, tak já bych možná poprosila zpátky za náma Martičku Matějovou, aby jsme si ještě něco řekli všichni tři dohromady.
Tak, Juro, já jsem ráda, že jsi byl tak vtipný. Políbej, že jsi byla vtipná. No, ale ty jsi byla vtipná. Akorát, já slyším Radku, jak řekne, já jsi dělal ostudu. Ale ne, prosím, ještě ti trochu docela. Ale jenom trošku, já mám taky představení. Tak já tam nemluvím, víš, to představení. Je, to, tam máš výhodu. Samozřejmě. No a pojďme přímo k tomu, protože vy máte toho společného víc než dost. No a na Biskupském dvoře právě teď aktuálně Napoleona. Mm-hmm. Tak nám tak jako ve zkratce řekněte, co tam hrajete, co tam máte za roli. Mám já začít, dáma, dobře, začít. Protože moje role má i nějakou legendu za sebou reálnou. Mm-hmm. Já hraju. Myslíš Milana Němce? Za sebou, když to... Promiň. To je taky pravda v jiné rovině. Promiň. Toho pana tam toho moc není v té karafě, je to fajn. To už má, to už musí, tam je, to už je, tady je ta riska, říkal jsi, že jenom po tu risku a pak už ne. No, mám to vůbec říkat? No, řekni, já to chci slyšet. Hraju Clementine Churchillovou, manželku pana Churchilla. Jako by to nebyl. Manželku pana Winstona Churchilla. A je to docela taková fajnavá paní, no. Měla ho hrozně ráda, byla velmi chytrá, prej. Tak snad to tak i dělám. Chytře. A zrovna jsou v období líbánek, že mají po svatbě zrovna. A zamíří se, do Brna, že? Ano, ano, se chudinka mu ztratí. Tak on ji celou hru hledá. Ale je to vlastně na, jsou nějaké reálné jako základy v tom příběhu, že opravdu... Prio, ten, říkal pan režisér Slovák, že ano. Že skutečně byli jako v Brně. To asi bude pravda. No a Jirko, ty tam hraješ teda co? Co tam hraješ, Jirko? Já to tam nepotuju, ty. Jinými slovy, Jirka tam nemluví, ale jinak jak se jmenuje tvoje role? Murion. A máš tam něco specifického v ano, pohybu, že jo? Tak to nám můžeš prozradit. No, prozradit, co máš na nohách. Chodím do takových těch koturnách. Máš koturny? No, protože jako se... Napoleon je jakože malý a já mu hraju toho sluhu ještě s Bětkou Janíčkovou a aby to byla jsme taková jako taková trojka. Skvadra, no, taková bizarní trojice. On jako malý, menší jako Napoleon, tak abych měl vysokýho sluhu, takový měl něco jak s Adam's Family, ten... Ano. A tak to už ty koturny se pravidelně nepoužívají několik stovek, téměř tisícovek let. Tak... No, my je tady máme, jsme zdědili ještě z antického divadla, ještě, nosili ano, Tomáš to Sager na čarodějka historické? A já jsem je zdědil, ano. Jo, takže to jsou z toho starověkého Řecka, ale ještě v pořádku. Takže a chodí se ti, abych na tom umřela, jako bys normálně, spadla, takže... ti musím říct, že jsem se bál po té, jakože víš, po tom koleně, no, jak to bude fungovat, jakože se mi to nebude bolet. Mm-hmm. A občas mi tak jako pobolívá, nebo víš, tam něco se tam děje, jak se to ještě spravuje. Mm-hmm. Od té doby, co jsem si obul ty koturny a měli jsme ty generálky, jakože dvoufázové, tak se to přestalo mě to bolet, úplně. Tak jestli byste neměl i tak normálně nosit. No, tak já tam chodím, já chodím na terapie, vlastně. No a co máte ještě dalšího na Biskupáku? Co vás tam čeká letos? Ty máš vlastně asi jenom já Napoleona, už nic, že? Já nic, já jsem na Biskupáku asi po 10 letech. Uh-huh. A já všechno. A ty máš všechno. Děláme Zamilovaného Shakespeara, potom děláme Noc na Karlštejně, Tři mušketýry, co ještě? Lakomce a Ostatečný kováři, to jo, mělo loni premiéru, to mám moc rád. Tohle všechno tam vlastně využíváš svoje folklorní kořeny, protože to celé doprovázíš vlastně pěvecky, že? No, pravíček. No a já bych se teda chtěla ještě zeptat na takovou věc, protože kdyby tomu chtěl osud trochu jinak, tak v té Markétě Lazarové jste vlastně hráli i dva, vy dva spolu, že jo? No, já jsem vlastně Mě taky znásiloval, ano. No, ale naštěstí to... Ale úplně jinak, jako... Ale já jsem měla tehdy rovnátka, to myslím, že by bylo jo, moc... Takhle. Takže... No, mě se tam zasekávali, no. ta paruka, to bylo prostě nepříjemné, já jsem radši hrával s Radkou. A proto to dopadlo, jak to dopadlo. Ne. Nech toho, přestaň. Chceš k tomu něco ještě říct? Ne, to je strašně dávno. Je to hrozně dávno. No. Já chci jenom říct takovou malou historičku v suvičku, jestli můžu. No, můžu, máme čas ještě. Z Markety Lazarové. No, ale kvůli tvému muži. Teď, jako, to říkej, teď no, to momentálnímu. Teď mě to zajímá. On mi tam zlomil mi tam nos. Jo, to pravda? No. To bylo tam? To bylo tam, no. Na generálce. Nebylo to na propozenci? Ne. Na Markétě Lazarové. Uh-huh. On je výborný tanečník a má super koordinaci. A jsme se domluvili, že tam, že mě zhodí kluci na zem a že mě nejdřív, já že teda udělám kryt, že mě nejdřív kopne do břicha a potom, jakože, takže já udělám kryt sem, jako, aby diváci věděli, že tam si ruce, on kopne do rukou a potom jakože do hlavy a udělám to, ale kopne do rukou. No,
On si to ten den prostě spletl, takže jsem si kryl břicho, dostal jsem do hlavy, pak jsem si zakryl a dostal jsem do břicha. A Peťa, počkej, ale fakt, a tak tady vylezla ta kůstka, tady kap na jeviště, a Peťa Gazdík mě vesl, pamatuješ to, Peťo, vůbec? Jak jsi mě držel nohy, protože jsem trošku odpadával, jestli jsem nějaký menší otřesíček mozku. A vezl mě k paní zubařce, tady někdy na Pekandu nebo tam dolů. Je to tak, že já takhle jsi mě držel nohy, abych neomdlíval. Říkám, já si mu pamatuju, já asi trošku... A Peťa mě zachránil tehdy. A odvezl mě zpátky na generálku. Ale Markéta Lazarová byla taková trošku začarovaná v tom, no, protože tam ano, toho bylo víc. Vím, že Hanička Holišová, myslím, zub si nějak usekla. No, a Ivanka Vaňková, myslím, Kotník nebo někdo? A mě, myslím, Stanoslovák taky jednou dal takovou herdu do těch rovnátek a zubů, že já jsem nevěděla, co cvaklo, co ruplo, jestli to byl nos, rovnátka, zuby nebo něco. Tam to bylo takový začarovaný trošku. Tak možná to zaseknutý bylo, záda a tady ty jako... Možná to bylo začarované, ale já si myslím, že teda ta příhoda s tebou, Jirko, to si myslím, že byla náhoda. Já jsem ale přesvědčený o tom, že Míša ti to řekne, že to bylo obráceně, že jsem si spletl kryty a on kopal dobře. Já ale... nevím. On totiž tam ještě nekopal tam i Michal Šebek? Ne. Tak pardon. Víš co, zeptej se ho dneska večer v kuchyni nebo někde, jako jak to bylo. On ti to potvrdí, že to bylo. Dobře. Že ten nos mám vlastně teď po něm. Pak to napíši jako komentář pod toto video. Jak to vlastně bylo? Těšíme se na to, až to zjistíš. No a já jsem říkala, že to máte spoustu společného. Jedna z těch věcí je taky to, že teda máte oba partnery z divadla. Já jsem přemýšlela nad tím, jak je vlastně potřeba pro takové páry mít funkční prarodiče. Že prádlo. Promiň, cyklista. To někdy taky, cyklista, to určitě. Když jsi na biskupáku, ale... tak ano. Funkční prádlo. Že si myslím, že vlastně ti vaši rodičové z obou stran, že to vlastně je taková jako nutnost, že to asi jinak ten herecký pár bez nich nezvládne. Ne? Jako u nás fungují moji rodiče, moje maminka, ač oni ještě stále pracují, ale moje mamka jako se snaží jezdit aspoň o víkendech, ale my máme teda hlídačku a snažíme se teda co nejvíc střídat. Snažíme se jako co nejvíc střídat za všech možných okolností, ale nejde to vždycky. Jasně. No a vy máte taky jako nějak máme podobně. Super jako babičky, obě dvě. Nám pomáhají moc, nebo pomohli. Jako děkujem. No tak já jsem si tak jako říkala, že to je fakt jako obdivuhodné, protože jako málo kdo je schopen ten nějaký provoz v tom divadle takhle pobrat, tak je nejlepší, když prostě je člověk obklopený těma dobrýma lidma z té rodiny. Tak jsem nad tím přemýšlela. No, ještě se vás zeptám, než poprosím Jirku, aby nám zaspíval, jestli máte nějakou příhodu tady třeba z Brna, když jste někam šli, protože my jsme se s Martičkou bavili, když jsme byli v maskérně o tom, jak někdy jsme překvapené z reakcí lidí na ulici, nebo ne na ulici, ale třeba když jdeme do nemocnice nebo někam a dozví se, jakože, tak vy jste ta herečka, tak jako máte třeba nějakou takovou vtipnou historku, když se někdo jako v rámci vašeho povolání, že jste třeba někde něco takového řekli, pomohlo vám to k něčemu, nebo... Naopak ne. Já, jak jsme se bavili, no, tak já většinou jako v tom Slavkově, já byl ve Slavkově u Brna a tam normálně se pohybuju v teplákách a nenamalovaná a tady s tím drdolem takhle chodím do školky, do masny, do pekárny a když se nachomitnu na nějaký hřiště a teď jsem se právě seznamovala s jednou maminkou, protože naše děti chodí spolu do školky. A ona se mě samozřejmě ptala, co děláš? A říkám, no já hraju v divadle. Počkej, jakože jsi herečka? A říkám, no, jako, jo, no. Ježiš, tak to je super. A teď pro ní to bylo takový jako vlastně hrozně zajímavý. Já chápu, že jako lidi se s tím normálně nepotkávají, ale já jako, jak jsem ti říkala v maskérně, tak já to moc jako nikdy neříkám, protože lidi se začnou tak zvláštně jako k tobě chovat. Jasně. Najednou, jak kdyby jsi byla úplně divná. A přitom já jako nikdy nevystupuji v televizích nebo tak, jenom tady na těchto prknech. Takže je to něco takového, jak když Jirka potkal ty tenisty vlastně v Londýně. Asi jo, no. Dá se to tak říct, že? Ale trošku asi v menším měřítku tady u nás v Brně, ne? Nebo... No, já nemám svoji žádnou fanpage, takže... Jsem možná jsem nezakládal. Možná ale... nemám. Možná jsou to tajní ctitelové. Dobré, tak já vám moc krát děkuju, že jste dneska přijali moje pozvání. Jirko, ještě nám prozraď, co budeš zpívat na závěr. Písničku od skupiny Jablkoň. Akční hvězda.
Takový, takový blues. Tomáš mi psal, že říkal jsem takový, jako, že budem zpívat česky, tak, tak jsem si vybral českou a zpíval jsem mi kdysi na představení takovým mém jako prvním divadelním při gymnáziu Břeclav v Regina, divadlo poezie, tak tam jsem mi zpíval a já jsem si na to vzpomněl, že jsem mi 20 let nespíval, tak si chci zaspívat. No tak my se těšíme. Tak ještě jednou děkuju. No a na vás, milí diváci, těšíme už zítra naživo. Brzo ráno jsem si vyšel a den byl sůl a pepř a tak jsem píchnuš do mlíkaře kvičel jako vepř a mě bylo fajn, jako bych omlád o 20 let. Když se mlíko rozlilo městem do ulic, rozčtvrtil jsem listonožku, nezbylo z ní nic a mě bylo fajn, jako bych omlát o 20 let. Já jsem vrah a vyvrhel a těžkej psychopat, neboť jsem, co by malý dítě, hlavou na zem spad. Na tu hlavu hlavičku je teď vypsanejch 1000 očí, ale zatím s ním můj krk točí. Už 2 hodiny mám pauzu, cítím se tak sám, potřebuju někoho, koho teď oddělám, tak bude mi fajn, jako bych omlát o 20 let. Já jsem vrah a vyvrhel a těžkej psychopat, neboť jsem, co by malý dítě, hlavou na zem spad. Ale svý oběti mám rád, a tak se tě teď ptám, co se ti nezdá. Jsem totiž akční hvězda. Blah, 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 blah.